Určitě. No, jdeme dál. Jestli se s vámi dívají děti, mám návrh. Prosím, pošlete je spát, protože to, co bude teď, to je vlastně úplná pornografie. Ano, poslední tango v Paříži, 9,5 týdne. A teď tohle. Ano, je to Alfa Romeo Brera. A podle nás je právě tohle to nejhezčí auto, které se dá dnes koupit. Co myslíte? Ano? Jistě. Myslíte? Znáte někdo hezčí auto než je tohle? Aston Martin Vanquish. Vy si dovolujete mluvit o estetice? S těmihle vlasy? No, dobře. Má někdo ještě nějaký jiný nápad? Ford Mondeo. ST220. To úplně nejhezčí auto na celém světě, že je Ford Mondeo ST? Vy máte zoufalé nápady, člověče. Jenom se podívejte na to světlo. Je to prostě nádhera ze všech stran. Úplně všechno. Vidíte třeba ty dveře, ty kliky? Podívejte se, je to jedinečné. Jen bych si to představoval v černé, stříslovou kůži. Ano, jo. Kvůli tomu bych střílel. To bych klidně volal na nějakou tu drahou noční linku. Jakou máš, Breru, černou koženou? To bych nevydržel. Určitě. Viděl jsi to vevnitř? Hele. Vím, že to má navigaci, telefon a nějaké knoflíky. Ty se sice ulámou, ale stejně je to krása. Vypadá nádherně. Pravý benzínový šílenec musel mít někdy v životě Alfu. Dokud neprožijete ten příval bolesti a zklamání a utrpení a pak přijde ta kratičká chvíle, kdy všechno funguje a vy jste na hezké silnici. Vážně. Že tady má někdo Alfu? Tady já! Ano, jak vidíte, skuteční lidé jsou až tamhle vzadu. Posledních 15 kilometrů šli pěšky, ale těch prvních 10 stálo za to. Alfy jsou nádherná auta. Ty jsi nikdy žádnou neměl, že ne? Ne, ale mám dojem, že ji budu mít. Chceš říct podrobnosti? Klidně. Cenu? Jo. Začíná na 25 tisících. To je legrace. Není. Za něco takového? Ano. Od 25 do 35 podle motoru. Motory jsou 2,2 litru, 3,2 V6 a můžeš mít i diesel. Jestli jsi ten, kdo si myslí, že by Mona Lisa měla mít knírek. Ten se sem moc nehodí. Nehodí, ale dělají ho. Úžasný auto. Já bych docela rád viděl někoho, kdo se podívá na tohle a pak si řekne, no, radši si koupím BMW. To by mohla být jakási nová definice šílence. Ten, kdo by si mohl koupit tohle a radši si koupí něco jiného. Yeah.